Jako prvního soutěžícího to máme Josefa Stalina, vykoleného jak Miloš Hrma. Pan Josef za námi přijel až z daleké Sibiře, konkrétně z Brna. Mezi jeho záliby patří budování pracovních táborů, masakry u Katyně, čtení cizích dopisů, občas nějaký hladomor na Ukrajině. A i druhý vystupující už k nám ze zákulisí Kluše. A není to nikdo jiný než slavný český filozof Jaroslav Dušek. Známý altruik, hlasatel životní a sudecké pohody, jak můžeme vyčíst z jeho hry čtyři mnichovské dohody. A pan Jaroslav k nám přijel ze čtvrté dimenze vědomí. Dříve úspěšný herec, dnes už spíš chodící reklama na kondomy. A jeho cílem je skončit druhý, nestojí o monopost. Peníze prý nepotřebuje, těch mají ženy ve střední věku vždycky dost. A všechno si za peníze nekoupíš, jak pravil starý čínský mistr psů, třeba lásku, pochopení nebo za druhé místo encyklopedie psů. Tak uvidíme, jak špatně si povede v pár prvních kolech. A já už poprosím Josefa, aby si vybral první pole. 13. Správná volba. V roce 1955 byl na pražské Letné vytvořen pomník jistého sovětského diktátora. Jak se jí jmenoval? Jeho iniciály jsou na písmena JS. Máte na to 5 vteřin, tak šup. Jaromír Soukup. Vy to stříte šejdrem jak sovětský mik, že by to byl Soukupů svaz socialistických republik. A jaké pole si vybere pan Jaroslav? Hoďte si mincí. Orel nebo pana? Tak třeba oblíbený věk Bohuše Matuše. Chápu, takže 12. Tento stroj je chytřejší než všichni lidé, používáme ho na denní bázi, používá se pro něj zkrátka PC. Paulo Coelho. Výborně, Jaroslave, začal jste skvěle, brzo je s vaším protivníkem amen. A to jste věděl sám, nebo vám to poradil mluvící kámen? A jak se s ním popasuje náš sovětský James Dean, tak třeba K jako ketamin? Tady ještě nejste ve finále, takže prosím číslo, ať neskončíte jako kulak. Dobře, tak třeba počet obětí koronaviru v Sovětském svazu. Rozumím, takže 0. Jaký má název slavná kniha Petra Ludvika, která má za úkol zvýšit pracovní morálku a výkon? Písmena jsou KP. Kurva, pracuj. Ano, popularitě dosáhla především v gulazích. A to ostatně, já to tvrdě na každém svým fancy pop-upu. Já nechápu, proč lidi místo infarktu radši nemakají na svém startupu. Vždyť infarkt je jen takový velký sval v křeči, tak prostě stačí 5-minutový scratching. Dobře, Josefe, neradi bychom tady byli ušlapáni rozvážným davem, tak radši vyberte pole vy, pane Jaroslave. Ne, nemůžete mít najednou všechny pole. A tak dobře, když to říkali staří Toltékové. V poměrně populárním filmu Pelíšky se malý Péťa ptá na jistou otázku. Jakou? Písmena jsou HH. Heil Himmel, Hergo, teď si nemůžu vzpomenout. No, je vidět, že příliš nehodujete kinu, ale já vám to uznám, milý synu. Tahle odpověď mi vylečila rakovinu. Zatím tady Jaroslave, to je dobrý bis. To možná po vás přejmenujeme na Ezokvíz. Tak děkuji. Tak co nám řeknete ke svému vítězství? No, tleskám sám sobě, vyhrá v AZ kvízu. To je pěkná rotika. Jak? Jakože jsem si to vítězství vyklikal. Tak to si ještě jednou své mozkový závity klidně protáhni. Josefe, okamžitě odejdi do svého gulagu a vrať se, až budeš normální. Tak, vážení diváci, a to je pro dnešní klání šluz. Dušek takto jednoduše zrušil komunismus. A když údajně Dušek je vlastně jenom reinkarnací Stalina. A jak by řekla i naše další velká filozofka Pavlovská Halina, ať už ti holka pámbu cokoliv naložil do nůše, vždycky ti bude chtít ukrást nějaký ezopičus jako Dušek.